Tak, máme tady další ozvučený model. Tentokrát čmelák, velikost TT. Koncové číslo 084. Od firmy MTB. Zvukový dekodér MX658N18. Zvuk Jacek. Reproduktor pěkně závaží. Kabiny, samostatný horní reflektor. Krátkosti ukázka další vyřízené objednávky, na kterou už se může zákazník vesele těšit. A my se samozřejmě uslyšíme zase u nějaké další nahrávky, digitalizace, či zkoušce nebo unboxingu. Takže díky a zase příště.